Dobrý den, dámy a pánové, já jsem to zase řekl, já, já, jsem, já prostě, tady obsah novým trikům nenaučíš, já už to zdávám. A shit! Green screen! <tějí> ok, jsem tu. Podme, děkuji ti za 10 000 teď zpět. Henlo, just friendly reminder. Jo, Just friendly reminder, že metrů čtverečních a metrů krychlových Bradley jsou i v bojová vozidla pěchoty a nestíhače tanků. Love. No. A musím mít furt tady tuhle skudvenou konverzaci. Já nemůžu, nemůže to být třeba obojí? Nemůže to být třeba obojí? Ale pojďme se zeptat toho nejpovolnějšího Stěžoval, z nás. Já jsem dneska četlou, nad tím přemýšlel. Se Jdeme se zeptat so... prostě chat GPT. Jsou da dají se pěchotní vozidla Bredly považovat za stíhače tanků, otazník. Jako u za Bredly, nejsou primárně klasifikovány jako stíhače tanků. Jejich hlavním účelem je přeprava pěchoty na bojiště a vyjesli a poskytování pohledné podpory. Bradley jsou vybavena kanonem a proti tankovým řízeným střelami, což jim může účinně bojovat proti lehčím obrněním, vozidlům a v určitých situacích i proti tankům. Nicméně jejich hlavní úlohou není ničení tanků, na rozdíl od specializovaných stíhačů tanků, které jsou pro tento účel vyvinuty a vybaveny. Stíhače tanků jsou typicky lehčí a rychlejší, s větším důrazem na mobilní obrněnou obranu a silnější protitankovou výzbrojí. Bradley tedy může v určitých situacích plnit roli stíhače tanků, ale není to jejich primární role. Líp bych to sám neřekl, no. Líb bych to sám neřekl. Teda sám, líp, líp, se to říct nedá, takhle. Já jsem řekl, že to jsou stíhače tanků. <laughs> ale, že dokážou plnit takovouhle roli, ale není to jejich primární role. To jsem jako nikdy si neříkal, že jsou určeny přesně na to, aby díčili tanky. OK? Jenom jsem, ne, jenom jsem si myslel, že je to přezdívka, neviděl jsem, že je to vyloženě klasifikace nějakého vozidla. Že existuje třída stíhače tanků a do toho patří obrněná vozidla, které jsou schopny vyloženě a tanky. Tak, viděl jsem už tuhle novou hororovku. Teď jsem se posral úplně ty vole. Musím napsat myšce, aby donesla nový plímy. Ty vole žirafa. Proč to nikoho nenapadlo dřív? Aha. Okej, okay, to je creepy. To je creepy jak byl to je... No, To je úplně nejlepší žán, nebo nejlepší způsob, jak dělat horor, že prostě vezmeš něco, co je povědomí, co člověk zná, co od toho očekává prostě něco a pak tam dáš nějaký efekt, že to třeba zbutuje, nebo že se ti to jen zdá, nebo ti šíbe a začne se to měnit. A pak prostě do tohle prostředí, nebo objektu, od kterého očekáváš, že to bude známý a people happy, tak najednou to je creepy. Proto jsou strašně strašidelný, malý holčičky a všude spou. Protože to malý neškodný je to cute, ale somehow najednou tady v téhle hře je to nebezpečný, je to smrtící a je to nebezpečný. No ano, no ano, řekněte mi hororovku. Cute říkáš, ano. Ano, říkám cute. Jakože rostomilý. Jakože, jako, malý zajíček je rostomilý. To je špatný příklad. Prostě malý zvířat, to je špatný příklad. Prostě... Já nevím, kde jste zjistili, když jste tak zmrdnutí z toho TikToku, máte to takový takovej brain rot, že cute berete automaticky, jakože je přitažlivý. Když vyloženě doslovný překlad toho slova je rostomilý. Víček, když jsi slyšel dětský pláč Dying Light, tak si věděl, že se něco hodně posere. Jo, přesně, přesně, no. Now you're a night zookeeper. The job is not difficult. You have nothing to worry about. Mm -hmm. Oh shit. já doufám, že je to kop. Já doufám, že je to kop. Já si myslím, že se to bude hrát jako fazbofobia, ale místo toho, aby si jezdil prostě do různých strašidelných baráků, tak budeš jezdit do různých výběhů a budeš tam hledat prostě to zvíře. Zmutovaný. To vypadá jako hodně zajímavý koncept. Ano. Normální den v Austrálii. <laughs> uh, ok, já se na to kouknu na Steamu. To vypadá jako hodně zajímavě. Jestli to bude kop, uh, tak určitě skvělý adept na hraní úterý. A samozřejmě, pokud to není nějaký ském, jakože tohle i tenhle trailer je proof of concept. Tohle si myslím, že není, nejsou žádné reálné gameplay záběry, přijde mi to všechno pre-rendered. Ale tak necháme se překvapit no, nemají ani zatím release date, ale určitě je to originální. Janky ZK děkuji za resub, děkuji za 7 měsíců. Tohle si představ pod pojmem stíhač tanků. Ano, už jsme to řešili včera, už jsme to řešili včera, prostě je to, prostě je to tank, který je buď to... Se na za 8 měsíců. Prostě je to tank, který má buď to větší dělo, aby ten tank mohl sejbout z dálky, anebo je to tank, který je rychlejší, jak v ostatní tanky, aby je mohl přemanévrovat. counter na tanky. A už se k tomu přestaňte vracet. Tak. Dneska teda, co budeme dělat? Máme tady novinky. Zby nám ze včerejška dvě videa, které jsem strašně chtěl vidět a který jsem si přesudul evidentně na špatný místo. Kde jsem kurva dal. Kap. Aha, já jsem si to dal, já jsem si to dal do reakcí. Dobrý. Dobrý, tady, OK. Kosrana, děkuji za 8 měsíců, láska Herdějovi, to už se každý podvolí, děkuji, děkuji, děkuji. Že to budou novinky a pak ve 20.00 budeme hrát tu kebabárnu s Vojtěchem a spol. Já přemýšlím, možná bych si dal anketu. Já přemýšlím, jak to dneska podám. Nebo co, já vám nic říkat nebudu. Já prostě budu dneska hodnej na kluky. Já budu dneska velice friendly. Je potřeba, abych po třech streamech, kde jsem na ně nonstop řval, ukázal celé Twitch scéně, že dokážu být i hodný kluk. A dobrý a příjemný element do té grupy. Budu příjemný, budu je podporovat, budu týmový duch, budu všechny um, všem zvedat náladu, budu hladit jejich ego a tímhle dosáhneme co nejlepších výsledků. Ano. Vždycky vidíte ty situace, jak je to v restauracích, jak tam běhá ten Gordon Ramsay, všechny zhazuje, pak je z toho jenom větší stres. Já to pojmu tak, že všechny budu hladit, všem budu říkat, že to je v pořádku. A určitě dosáhneme lepší výsledku, takhle. Bojí se jako oni a poznají, že je něco out of place. Ne, oni jsou úplně mimo. Oni jsou úplně mimo, oni nepoznají nic, ty vole. Oni nepoznají nic. S si, eh, si lidma hrát, to je prostě jako hrát s někým, kdo. Jak to říct? To je prostě sfetovaný ty vole. Protože jejich pozornost je v... hlavně soustředěná na chat, takže vlastně hrajou tu hru a vnímají tu hru, jako kdyby ji hrál sfetovaný člověk. Jo. Vy, vy si nemáte jak představit, tak by hrál člověk, který furčumí do chatu, protože jste nikdy nebyli streameři, ale na mě to působí, jak kdyby byli svetovaní. Když mám zkušenosti s lidmi, co to hrajou jako normální a hnedka dva dny později zhrají to tady s těmahle, tak si připadám jak uh, nějakým pavilonu svetovaných opic, no. Ale uvidíme. Uvidíme. Třeba, když na ně budu hodný a budu je slušně žádat o všechno, tak bude všechno fungovat správně. Jak dlouho ti tento přístup vydrží v této bandě? Já mám nervy zocelené z lolka, když nebudu tlačit na to, abych se nervoval, tak se nebudu nervovat a nebudu křičet. Uvidíte. Uvidíte naprosto jednoduše. Já jsem člověk, který má obrovskou sebekontrolu, když se na to soustředím. By the way, alerty na tvém homescreen jsou trochu mimo svou pozici, jak jsme si s tím hráli včera, čas v FYI. Což <sým ones> Aha. Aha. Láska k tomu se každý podvolí. To už si rozumím. Tak, děkuji, nastavil jsem to. Dobře, budeš křičet, nebudu křičet. Nebudu křičet. Nebudu křičet já jsem hodný kluk, chci, aby to všichni viděli tak jednou. I když to budou vyžadovat, ne, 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 lidi, lidi furt to, furt byli chudáci smutní z toho, že jsem na ně křičel. Oni by to potom špatně nesli. Tak, hele, jdeme. Nikdy nekřičí, každý jeho stream je prakticky ASMR. Ano, přesně tak. Přesně tak. Teďka pojďte, kamarádi, na novinky. Tak, máme tady... Uh... <coughs> máme tady ožralého cizince. Uh, Hradecká sněrku Řím, dělá se, co dělá. Tisňová linka policie Brno. Dobrý den. Uh, já jsem ten edit tisný, by Krajlas od policie. Jdem na kuřím, tak jde šíleně v okolej řidič. Kličko je tady z pravýho kvůdu. Ty je, je dva, hodně po pivu, no. Jde teďka na Globus. Tak Ty krau, to skoro nevybočil. No a tady stojí na kruháču a nemůže se rozjet, no. Tady stojí na štyřkách, uprostřed kruháče. Ty Já si, jedám furt za ním, tak jedeme mohl... na Ivanovice. Je jako Jak tě, si mohl tě, myslet, ne... že na něj nikdo nezavolá policajty? Tam Bauhaus je dozadu a vrací se na Řečkovice. Ježišmarja. Může poblíž být, nevidíte? Jo, je to prostě hlídka jménem zákona vyzývám, abyste se podrobil lékařskému vyšetření a odběru krve a močí ke zjištění míry ovlivnění alkoholem. krásný modrý lipstick. Ne, já ne. Jo, počkej, je všechno. Jo, teď řeším spoustu sraček, tak chci slyšet ty tvoje herprujem, furt ti šlape Audina, nebo už máš nové autíško, či něco v plánu? Audina, pomalu v ní nahrazujeme úplně všechno, ale furt šlape, no. Hm, tak to nic. Tak to bylo pěkně vohovně, omlouvám se. Tak, mám tady update k tomuhle incidentu. Já nevím, jestli jste tady byli, když jsem to ukazoval, nebo když to bylo ve vole, ale prostě Bulhár jel po slovenský dálnici a pak prostě si řekl na poslední chvíli, jo, tak já to stočím do benzínky a v plné rychlosti. To do ní nádvalo. No a teďka po výslechu nějak ho prokecnuli a von prej říká, že se nejednalo o nehodu, ale prej mu to řekl jeho vnitřní hlas. <laughs> Bulharský schizo na slovenských dálnicích. To je můj kolega z práce, opravdu. Opravdu. Tak teď se musíš cítit opravdu zajímavě. Tak, máme tady další Uh, průzkumy volební. Můžeme se kouknout tady i na předchozí, jak nám ty průzkumy pos uh, jdou postupně. Takže ano, má teďka podle medianu 35%. V prosinci měli 34,5%. V listopadu měli 34%. No. V říjnu měli 33,5%. Jak to jde, jak to ten median to dá dává po půl procentech, ne? Anebo fakt jako podpora, ano, roste, no. Květnu. 31. Mhm. Takže podpora, ano, stále roste. ODS kade stále více do prdele. 35%. ODS 13. Piráti 10,5. SPD se vždycky drží kolem té desítky. Víc magorů se v tomhle státě nenajde. Starostové s odřenýma ušima. Stejně jako TOP 09 lidovci, ty tak nějak napříč těma průzkumama mama, uh, ti, hodně poklesly, no. Máme tady samozřejmě i jiný společnosti, ale jak Kantar, tak STEM, tak i CVVM se... Aha! Tak to je úplně jiný průzkum tohleto. Jo, to je tím, že z července 2021, to bylo, bylo vlastně před volbama. Wow. No, takhle to vypadalo před volbama. Jestli si myslíte, že to takhle Jeraj! blbě vypadalo i před těma minulejma volbama. Ještě ne. Tak, tak jdeme znovu subovat. Kau, čau, čau. BBXL, Bebex. Bebex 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 the... Oddělaný L-kama. Nebo čárkama, rozumím, rozumím. No. Já myslím, že takhle nějak to bylo, no, protože Piráti a na spolu měli většinu ve sněmovně. Dobrý večer, Don Merkel, děkuji za 25 měsíců, vítej jí zpět. Hm. Jsme v piči, no, jako je to, je to pěkný rozdíl, no. Je to pěkný rozdíl. A tak koukneme se na Kantar, ten tam má spolu, takzvaně spolu. No ano, je úplně někde jinde, no, to je, ty, ty pičo. Je... No. Babiš, babiš premiérem 2020, kdy to bude? 2025? Dobrý ráno, lásky. budou volby? Příští rok? Já mám pocit, že už to bude příští rok, nebude? Fíšo, Toho děkuji ti za, za subíká, ne, děkuji. ...jako ovce státem <laughs> a policejní mafii. Československo všichni víme, že když se nabourá do tankovacího stojanu, celá benzínka vybuchne, to nás naučilo už mít for Speed Carbon a Most Wanted. No nebo GTAčkojky, ano, ano. To je pravda, kecaj nám. Vyšel, děkuji za suba. Nevím, proč nám kecaj, jakože asi chtěl, abychom to napodobovali a pak se odpálili u té benzínky, ale OK, v pohodě. A budeme na stejné lodi jako Slováci. Já, ale tak jako... Já nevím, Tomu, jako. Bože, co to ano, je na píču, jsou to populisti. Nebo hlavně Babiš. Nebo je jako jo, je to populistická strana, jak Heizl, a tak je to prostě zaměřeno na to, aby se to všechno točilo kolem jednoho muže. Ale já si myslím, že pořád je to lepší jak Fice, jakože pořád nemají tak extrémní názory. No. Jakože Fice je vyloženě pro ruskej, proti ukrajinské. To strana ano není. No tome teď teďku za dva měsíců jtej zpět. More nemáš merch alerty u sebe on? Hm, mám. To slova mám. Musím mezi paměť. A lepší jak SPD? No tak samozřejmě, ty vole. Jako, jako, jako do Slovenska máme ještě daleko, jo? To vás můžu uklidnit. Já tohle je z listopadu. Kam tady z prosince? Takže po tom novém roce to může být ještě horší, no. Uh. No ale... No tady to mají všechno v sobě. No to vypadá, že jako spolu půjde do, společně do, i do příštích voleb, no. Ježíš ten stem. SPD víc jak ODS. Uh. Havlíček premiér Let's Go XD. Myslíte si, že bude premiér Havlíček? O tom, co zvolej ano. A myslím, že Babiš to zkusí ještě jednou, aby řekl, že Babiš je to pořád baví. Babiš vždycky říkal, že nechce být prezidentem, že nejvíc to udělá jako premiér. Včera byl, nebo včera, teďka byl ve sněmovně, tam řečnil tři, tři hodiny, evidentně o ta politika furt baví. Tak. Babiš, ministr financí. Aha, jako těžko říct, ty vole. Nejmé vůbec, jak to bude. Taky můžou říkat, že SPD nebude z koalice s z Ano a jak to pak bude vypadat. No, tohle mi poslali na Discordu. Je to od reportéru ČT. Takový sociální experiment. Dva tátové. Jo, hodně lidí říká, vyvadu dva tátové gejové vychovávat dítě, to by teda špěkně blbě dopadlo, tak tady máte praktický důkaz. Dva tátové vychovávali dvě děti, deset let a zkoumali psycholog, který je věřící, vyloženě věřící. Takže je tam taková ta incentiva jim moc nefandit, ale prej to přineslo pozitivní výsledky v tomhle případě. Aspoň. Po deseti letech nás zajímá, jak Vladimír s Františkem při výchově Krištofa a Martina obstáli. Krištofe Martínku, tak jsem rád, že se zase vidíme po pár měsících a rád bych se vás zeptal, jak se vám všem vede. Kristof už končí základní školu, vlastně chodí do devítky. <coughs> Martin chodí do jaký třídy? Do sedmý třídy. Pane doktore, my jsme tady natáčeli před deseti lety, snad neříkám nic necitlivého, že jste trochu konzervativnějšího světopohledu. Konze, Bylo vyloženě na foce. Je to s papežem, ne? Ne, v pohodě, to je ten umírněnej. To je, to je takový borderline ateista. Měl jste již té drobné rozpaky, když jste se seznámil s gejk, kteří vychovávají. Vlastně děti za těch deset let je znáte. Jak se váš vztah k ním vyvinul? Tito mužové chtějí nebo přejí si starat se ne o dítě podle nějakých svých ideálních představ, ale že jsou připraveni posloužit svou péči i takovému děti, takovým dětem, které neodpovídají těm běžným měřítkům ideálu. Ty děti opravdu rozkvetly. Ok, a toto ještě neměli jednoduchý, protože tady tohle je evidentně asi eh, sluchově postižené. Tak, to je hrozně cool. Jako jo. Jako, jako, jo. Samozřejmě nechci říkat, že tady tenhle ten příklad potvrzuje všechno. Aha, haha. Takhle to vypadá, ale není podle mě žádný důvod si myslet, proč by to mělo být pravým opakem. Tak. Eh, novinky nám zjistili, že se, že se vlastně furt sklonovala Nutella, co je levnější v Německu a co ne, ale přitom to, co Čechy skutečně zajímá. Bylo opomenuto. Ta hlavní věc, kterou by měl každý vědět, tak o tom Fiala nic neudělal, asi protože je to alkohol, asi se toho Petr zalekl. Ale v Německu stojí Pilsner Urquell 1 euro, 25 korun. U nás je to 40 korun. Možná, možná, možná jim to nechtěl říkat, no, to je právě to, co by Čechy poslalo do ulic. Cože? Ano. Ano, přesně tak. V Kauflandu německým jedno euro. Jedno euro. Pilsner Urquell. 10, 10 x krát 0,99. Takže ne, že jedno euro, 99 centů. U nás 27 v akci. Aha, Tak třeba to byl taky fakt u novinek nikdo neví nikdy. Tak, severní Koera provedla další test zbraně, která je opět víc advanced než předtím. Tentokrát to jsou podvodní drony, něco jako ruské Poseidony. Asi to kamarádství s Putinem přináší své ovoce. Takže podvodní dron, který je schopný nést jaderný zbraně. Uťovka. A... No a samozřejmě novinky opět musí bejtit. Rusové odpálili muzeální ko kolos. Ser, fakt, kokoti z novinek bejtě, já jsem, já jsem normálně... Já jsem, normálně jsem chytil infarkt skoro, když jsem otevřel tu hlavní stránku a tam to na mě koukalo. Prostě v obrázek rakety, vedle toho Rusové odpálili muzeální kolos. Co to je kurva za slovo muzeální? Asi jako, to je, že to patří do muzea. Ale proč je to formovaný, jak kdyby to bylo nukleární? Čuráci. To se vygo vygooglím, co je muzeální. Muzeální, pojem muzeální. Muzeální. Starý a vzácný. To se jim hodilo, že? To tam vidíš jen ty? Jasně, jo, jo, jenom, jenom já, jenom já tam vidím nukleární, ty vole. Jenom já tam vidím nukleární, když je to doslova z poloviny stejný slovo. Ale dobrý, já jsem si, já jsem si dal přece vzetí nějaký, takže ti do píči, to. Tak. Uh. Jen zhoda. Jo, ona je, ona je to náhoda. Ona je to náhoda. Klules. On to tam napsal jenom protože se to hodilo, on tam nemohl napsat, že to byla prostě stará raketa, on musel napsat muzeální. To byla to slovo, který se do toho nejvíc hodilo, to není prostě clickbait, aby lidi koutkem voka uviděli ální a hnedka si tam dosadí nukleární, protože tam velká raketa. ne, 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 vy mě chcete srát, nebavím se s váma, nebavím se s váma. Tak, UFO. Ne, neznamená to, že to je něco s UFem, ale měli jsme tady protesty v Ruské republice Baškirska, kde bylo ohromný počet lidí, co protestovalo po dlouhý době, kvůli tomu, že chtěli zatknout jejich oblíbeného ekoaktivisty. No a čekalo se, že v tom městečku, kde byly ty protesty, tak to bude městečko, takže se objeví i něco v hlavním městě. Tady tohohle státu autonomního, nebo prostě, je to Ruské federace. No a to je právě ta UFA. To je právě ta UFA. Akorát v Ufě jich bylo jenom několik stovek, no, takže oproti těm deseti tisícům, nebo kolik, co bylo tam uh, uh, v tom městečku, tak uh, nic moc. Ruské dostatek těžkouděnců, ano. Vypadá to tak. že obkličovali nějaký okay. vězeňský vozidlo. Já <laughs> se v té prdeli se ta to, už těžko no přijeli z nějakého jiného regionu samozřejmě, ale prostě zvládli to, no. Kdyby ve všech republikách za celý tý Sibiři začaly být protesty, tak by to byl asi problém, ale oni nemusí někde potlačovat jinde nějaký povstání, takže mohli se soustředit na ten lokální problém v Baškirsku, no. Jasně, že... Jasně, že odtáhnou tuhle. Byla nejvíc na očích, no? U každého protestu prostě. Každýho protestu. Vždycky zábery toho, jak tam o to pár lidí, aby si pak vyslechli jejich příběhy, ten zbytek a rozmysleli si to. Tohle je málo slabé, ale třeba je to začátek a rozhří se to do ostatních regionů. Já nevím, no, já si vždycky vzpomenu na ty protesty, co byly, když začala válka na Ukrajině a ty byly taky jako v obrovský a byly v těch velkých ruských městech, kde byla prostě civilizace a záleželo tam na tom, ale prostě potlačili to a teďka tam není nic nikde. Jo, teďka tam se berou borce za to, že má tenisky v barvě ukrajinský vlajky a lidi se bojí říct jako pr. Takže tam v těch průzkumech, když se tam potom lidi ptají na ulici, tak jo, atomovku na Ukrajinu, jo, dejte jim, kocholům. Nikdo jiný nic neřekne, protože se to bojí říct, anebo už jsou prostě tou propagandou úplně zmanipulovaní. Z Verní Koreje unikly vzácné záběry mladíků odsouzených ke 12 roku nucených prací. To je super. Jo, za to, že sledovali jihokorejské seriály. Aha. OK. To jsem viděl titulek od toho, no. Si sledovali televizi. 12 let těžkých prací na ně. Hajzlové. Takhle si kazit svého ducha. Tak. No. jsem se do technologií. Možná brzy něco takového bude i u nás, že to bude využívat Alza. No, vzhledem k tomu, jako je, jaká je Alza megakorpora, tak by to mohlo přijít uh dohledný době. A to je to, že si objednáte balík a z Alzi vám to takhle donese dron. Americe mají takhle, takhle fungující Walmart. Ty krávo, to co je za... Ty pičo. Co to je za helikoptéru? Welcome to the game, prostě no. To je dron na drony. Počkej, to je simulace, to není žádný záběr. Nebo to jsou. To je fakt jako. To je, já si nejsem jistý, jestli je to CGI nebo film. To vypadá úplně jak CGI to vůbec nebudou zloději sestřelovat. Tak jako můžou sestřelovat jako už plnou prdel věcí, co je na obloze. Že chceš sestřelovat drona jenom proto, že někomu <laughs> převáží, přiváží novou, novej díl mangy. Ten je úplně dobrý cíl. Tak v Česku nemůže fungovat, i hned by to někdo sestřelil. Já si se nemyslím Torvalda. To já si nevím, a co budou kurýři žrát? No to samé, co budou žrát grafici, no. Tak. že Swing představuje ještě další. Máme další firmu na drony, na rozvážku. Takže asi větší balíky. nějaký QR kódy nebo co? Čus, Giffy, děkuji za resub, za podporu. Ty vado, až do dvou kill to unese. Mm uh -hmm. -huh. OK. To nebude v Česku fungovat, protože to je dělaný do amerických sabar, a, sab, uh, sub, sabarbs. Ne do hustě obydlených měst, bych řekl. Jako v Česku nemáme žádný suburbs. Jako samozřejmě asi těžko ti to dovezou jakože na Elišky Krásnohorské v Praze, jo? Vedle Pařížské. Ale jako i v Česku máme prostě normální jako rodinný domky. Teď ti to můžou v pohodě dropnout na dvorek. Okay. To podle mě jako na to Amerika nemá monopol na předměstí. Tak, máme další, he, další herečku, která bude v Minecraft hraném filmu. V protagonistu stvární Jack Black a prý se tam objeví i Stiflerova máma. Nevím teda, jestli cameo, nečetl jsem to. Jiná se další známou tvář, prostě se jako máma s roli posledně jmenovaném seriálu. Netuším, jaké role se v Minecraftu u mě. Děkuju moc, Vortex, děkuju. Děkuju. Jako villager, mhm. Uh -huh. Já, tak jako prcičky už byly hodně dávno. Takže Stiflerová máma už asi nebude vypadat tak zachovala, ale uvidíme. Proč to vůbec řešíme? Zase, zase děláme z žen sexuální objekty, ty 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 chat. Laserady, děkuju za 30 desíců. Jennifer Coolidge bude Alex Buba. Tak se koukneme, jak vypadá dneska. Jestli chceš na ní dělat pořád Buba. Tak. Ty vole. Ona je fakt mistrně v tom být zachovala. Wow. Samozřejmě už moc nevypadá jako Stiflerova máma. Ale plastiky jako pomáhají, no. Ty to je úplně jiná žena je úplně jiná žena. Jennifer Kulič. Je 62 let už. Jo, tak jako na, 62 let dobrý, hele, asi. Já nevím. Já nejsem moc odborník na MCBP, upřímně. Tak a poslední věc. Knut, náš kolega Medmong partner, Společně s Misky si otevřeli vlastní posilovnu, jestli jsem to pochopil dobře. E, Tyklo se toho hodně lidí, sledovalo to tak milion a půl, nebo viděl to. E, co nás ale zajímá, je to, že Knut si asi přivodil otřes mozku, protože tady ten stroj měl moc blízkou zdi. GG. Okay, let's see, uh, just take a little easy one then. Uh... Hello, I'm... Vůle. <laughs> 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 on si odjebal, on si normálně z temene odjebal vlasy. Ty krávo. Tam vybouchl creeper. Ale, ale je v pohodě, no, je v pohodě samozřejmě, musíme zmínit, že se mu nic nestalo, jenom ta říká, že se mu zatmělo před očima, na pár vteřin. v huh? uh, okay? No. <laughs> okay, no. Really? Yes. Oh my god, yes. Yeah. I was good at I did it and not anyone else. Uh, Do your bald spot? Hmm. What, what, just happened? what you do? <laughs> No, takže to tam museli přesunout. Až ji bude pěta šedé, tak po ní půjde řezník a grezník. Aha. Jo, no. Ciflerová máma je ta holka v mém sklepě. No a to, to je vše, to je vše. Jak jsem říkal, moc toho dneska nemám. Ale mám tady videjka, které mi zbyly ze včera, které jsou fakt kurevsky zajímavý. Fakt hodně zajímavý. OK. Jenom se teda koukneme na Guess the Game. Aha. Ups. Tohle bude první Sim City. Tohle bude první Sim City. Sim City, Sim City 1. Ne, tak je to Sim City 2000 na 300 tisíc procent. OK, nice, v Easy. OK, no tak to, to, mi moc času nevzalo. První bylo kolmo z hora. Co? Lol, byl? asi ne, asi ne. ne necítím toto lolko teďka, no. Možná, až bude Riot MMO, tak budu pořádný Riot partner, ale prostě nějak to necítím tu chuj. Teďka hodně mě baví takový ty víc sandbox hry. OK. No jdeme teda na to. Já musím podívat samozřejmě Kasajmaru, protože mi zkoukla další dokument od ČT. Nebo dokument, on je to součástí pravidelného pořadu, ale prostě po tom, co se stalo minule, tak uh, jsem se potřeboval ujistit, jestli tam nebudou nějaký cecky, dětský varlata a podobně. Můžeme se kouknout na tady tento dokument. Zombie droga fentanyl už se šíří i v Česku. Velký problém, viděli jsme uh, krátkej krátký úryvek what the fuck, a i samozřejmě taky od Fentanyl zabije v Americe, nebo zabil 70 tisíc lidí. Když se tím předávkovalo, protože stačí fakt jako málo a předávkuješ se, je to 50krát silnější než heroin. A vypadá to, že se to je už i dostalo i sem, no. Tak uvidíme třeba nějaký český zombis. Fentanyl, stokrát silnější než heroin. Po jo, počkej, jak stokrát? Tak to si musím věřit, ty vole. Jak je, jak je to možné, Jako, jako ČT? ČT vyvrací ČT? Tak co mám teda věřit? Za rok 2022 zemřelo ve Spojených státech amerických přibližně 3,2 milionu lidí. Rekordních 110 tisíc Američanů pak zemřelo v důsledku užívání drog. Jak Téměř mám pak působit kice, když si přežou na Už nemůžu věřit ani, který je 50krát silnější než 50krát heroin. Pa... Kde se vlastně Fentanyl vzal a okay. Okay. dobře. Takže. ČT tvrdí, že fentanyl je 50 krát silnější než heroin, ale ČT tvrdí, že je 100 krát silnější než heroin. Tak co je teda pravda? Však řádově to stejně. Okej, okay, Gary, já, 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 začínám si tak nějako, nějak říkat, že bych tě měl prostě představit, číst úplně ty vole. 50 krát je stejně jako 100 krát, OK. Dobře, ale v pohodě, v pohodě, čet. Máme tady. Máme tady někoho, kdo poradí. Potřebujeme si to ujasnit, kolikrát je fentanyl silnější než heroin. Fentanyl je podstatně silnější než heroin, obecně si že fentanyl je zhruba 50 až 100 krát silnější než morfin a přibližně 50 krát silnější než heroin. Aha. Takže ČT mělo pravdu. Počká, neřekla, že to je silnější jak morfin, to by potom, to by potom se všechno jako vyjasnilo. Silnější než heroin. Po amerických městech se potácejí lidské trosky, připomínající zombí poté, co si do žíly píchli právě tuhle drogu. A už dorazila do Evropy a i v Česku má první oběti. Na našem černém trhu se zatím prodávají jen fentanylové náplasti z nemocnic. Jsme Aha. na fentanylovou vlnu připraveni. Natáčeli Jaroslav Roch a Darna Vlková. David Lou TV, to je co, jakože... Tyva, a vidět to jako naživo, jenom, to, jenom se projížděli v autě a bylo to fakt jako scary. Asi jako by jedna z nejšilnějších věcí, co jsem kdy v životě viděl. The local drug dealers had delivered the fentanyl about half an hour before we arrived. Some were openly taking it on the street. Takže Británie už, je už... Svíra, fentanylová epidemie. Yeah. Oxygen please. Oxygen please. V roce 2012 umřelo na fentanyl 2,5 tisíce Američanů, a dnes 70 tisíc dá se pořídit běžně, vlastně velmi jednoduše. A z těchto uživatelů vlastně už stávajících narkomanů se postupně to přesouvá do náhodných umrtí. Droga, která děsí svět, nově i Evropu. A jak je na tom Česko? Takže před měsícem vám na to zemřel kamarád na fentanyl. Fentany. Mm, mm. Aha. Hmm. na hotelu prostě si přidávkoval, ale on jako, on hrozný pecky, on do modra. Určitě se tím dá krásně přidávkovat, dokonce konce. Uh, jsou uh. kde když se chce někdo zabít, tak si sežene nepřímo Fentanyl je ono. Tak ono. No. To, asi, to asi moc nebolí vražd sebe vražda Takle, Takhle mám. Můj jeden kamarád se takhle zabil. Jo, a já jsem to chtěl udělat taky takže, ale naše jsem ale vydal jsem se touhle cestou. Případy úmrtí jsou jejich, ale v České republice velmi, velmi, čí, velmi, nízké číslo. Myslím, že to je několik jako málo, málo desítek ročně. Fentanylová nabídka u nás ale roste. Stále častěji se na černém trhu fentanyl objevuje a mezi, mezi uživateli je užíván jako ta náhradní, náhradní droga. USA ho díleři prodávají v prášku nebo tabletách. U nás mm -hmm. dominují náplasti, které lékaři předepisují na bolest lidem umírajícím na rakovinu. Takže vlastně tu náplast vyvařejí a tu fentanylovací vlastně. Já si můžu sehnat náplast dneska. Prostě. A jak jako? Mám známýho, který má někoho, kdo to má od doktora. Nebo v nemocničních popelnicích hledají použité fentanylové náplasti. Tady na budoucnu to oni tak berou z těch kuňťáků. Těch, těch a ty vybírají? No jasně no, co tady mají ty onkologii, tak oni to prostě ty se jsou zamčený a oni to přijdou, že jo, opač, že jo. To se to otevře, a to se tam zberou, že jo. A hledají ty náplasti? No jasně no, protože, protože neodhadnou, že jo, protože oni to neodhadnou, protože oni umřou na to. Aha. Protože to je jediná, jediná jako droga, která se nedá uh, o, jako, prostě ne, jako, to množství prostě nemůžete absolutně jako zjistit. Je to hrozně silný. No, no, ale prostě to neodhadnete, to prostě nejde odhadnout, tak to vůbec to prostě neodhadnete. Kolik tam naberete, nebo jestli kolik vyvaříte, jestli tam dáte tolik vody, nebo ne. Tak proč to žereš? je jako. Fentanyl je stokrát potentnější než heroin. Aha. Vlastně jako... Takže od tohohle to mají. Pešek ty vole. Vedoucí kontaktního centra Sananim. Hm? já se na to můžu, ty vole, je prostě já, Vé, to je prostě vidět, jaký já jsem vůl. Prostě já se tady dívám na video, chci něco komentovat a uprostřed toho mě Shadow Legend Gere, člověk, který mě jinak nonstop stop sere a furt mě bere, vole, za slovo, tak mě spamuje, ať zjistím, co mám za kameru a já se tady snažím prostě si nasvítit na tu spíčenou zrcadlovku, abych zjistil, co mám teda, kurva, za, za kameru, uprostřed toho spíčeného videa. Tohle mi nejde, nejde mi, nevidím. Ne. Jo. Ne. Já to mrdám prostě nějaká Sony, ty vole. Stejně záleží na tom, jaký máš objektiv, ne jako máš zrcadlovku. Ne, čili asi vlastně jako <těk> stokrát menší množství může způsobit předávkování. Tu Děkuju za 30. Ahoj Pavle, sledovat jak tě polovina lidí trolí mě baví, ale já tě mám rád. Díky za spoustu zábavy, co jsi mi přinesl. Díky, projevte trošku pochopení a bude nám všem líp. Děkuju. Děkuju za 30 korun. Děkuju moc. Jednu náplastu nemůže nikdo rozchodit tu stovkovou. Jo, nebo kolik, jak jsou se... Jo, já, já, já když jsem no. seděl, tak jsem celou tu stovku si udělal. Hmm. Dal jsem si to, jako je fakt, že jsem byl celý den úplně... Na káli, ale hmm. dal to. Taky jsi silný opěhaťák, ale no. jo, to zabije, ta jedna náplast zabije třeba 10 lidí, jako jste vy. Měž so. Vykle obvykle užívány eh, buď jako nové unikem z farmaceutické distribuce nebo od pacientů, následně vyvaženy a intravenozně aplikovány, a nebo, nebo jsou přeprodávány ty celé náplasti nebo jejich části. Fentanyl poznal i Roman. 20 let bere pervitin. Ve vězení Ježiši. se se spoluvězni za 2000 koupil fentanylovou náplast. My jsme ji prostě rozpustili, jo, ořálí na ty říce, na, prostě bylo na čtyři, ve čtyřech lidech jsme si aplikovali tu stovku náplast. Extra silný nástup, ale i absťák. Na tom fentanylu je to o to těžší. E, na heroinu vykrizuješ během 10 dnů, ale na fentanylu 20, kamarád. Takže o to horší staví, o to větší klíze. Roman před ním varuje. Neuřádně to množství, kolik si máte aplikovat a opravdu to je síla a nebezpečí. V Česku fentanyl uniká z nemocnic a od pacientů. Podobné to bylo na začátku i v Americe. Takhle to začalo. No a dneska už mexický kartel ne, to umí vyrábět. Jo, takže, protože už je tam takové množství lidí, že už je to pro ně zajímavé. Náklady. Kamo tohle vyloženě vypadá jak dom snů v tatínek. Vyloženě obořil. OK, to není dom snů v tatínek. Množství lidí. Že už je to pro ně zajímavé. Náklady na výrobu jsou nepoměrně nižší a přitom se dá dopravovat ve velkých množstvích v koncentrované podobě. My jsme připraveni na fentanylovou vlnu? Myslím, že je za pět minut dvanáct. My na to jako odborníci upozorňujeme už, už nějaký čas, ale bohužel se jako ne, nedaří tu síť služeb nějak by rozšiřovat. Já se fentanylu bojím ohromně. Jako máma od dětí se fentanylu bojím strašně. Byl jsem předávkování fentanylem prostě ten člověk po aplikování toho fentanylu, jo, otevřený oči a upad do komatu. Člověku nahání ten fentanil sám o sobě i strach. Hmm. A stejně, stejně si to dávají, to nechápu prostě. Jsou zvědaví, nevím. Ostatní drogy už je nedou nic cíti, nebo ta závislost na těch opiátech je tak silná, že už prostě ani ten heroin nedává, takový drive, nevím. <těk> Ale myslím si, že v Americe se to vytvořilo hlavně tou opiovou krizí, kterou tady nemáme, jo? že lidi si vytvořili závislost na lécích proti bolesti, protože lékaři je předepisovali na všechno možné, nebo možná to byla i lehce dostupný. A myslím si, že tady v Česku uh, tady není jako podobná situace, no. Ale uvidíme. Když ten dojist nechtějí mít asi absťák, No, říká, že je horší jako heroinu, no. Tak Amerika je děsně v prdeli. Hmm. Hmm. To ještě uvidíme, jak to s Amerikou bude, jak vypadá prostě absolutní svoboda. Jak se jim to vyplatí. Být absolutně liberální. Tak a druhou věc, co tady máme, tak je od segmentu. Od se, nebo od segmenta, já nevím, jestli to je jako jméno toho kanálu anebo si ten bodec přímo takhle říká, ale já jsem na to navázat na Backstrixe a vlastně no, on je to něco úplně jiného, je to akorát, že to je zase AI,